hrajeme Brawl Stars. Teda Bravko. A můj brácha říká, Štefo, můžu si prosím zahrát Bravko a můžeme natočit video, tak já. No tak ok. Tak a jdeme na to. My teď jsme hráli. Máme tu minulý video. A my jdeme na to. Tak pojď. A viděli jste, jak bychom otevírali Star Droppery. Já jsem řekl bohužel čau, mně se to nepovedlo, jsem zapomněl, omlouvám se. A tady je pár druhá a jdeme otevřít vajíčko. Ty šla pomoct, ten jdu na terčten. No, nesmí mě teď někde hitnout, nebo jsem mrtvej. Jo, já budu ceký, to je dobrý. Jo, má si nahitovaný. To nešlo, nešlo. To je jako dobrý. Prosím, až otevíráme vajíčko. Neotevíráme ty vajíčko. Ukáž? No tak ne. Já si dám třeba za koho mega umím. Si dám třeba Edgar, tak pojď, ready. Tak ano, dej ready, musíme rychle dát. Tak pojď, tak. Hona, Vicky, už. Auwe, to je moje noha. Seber to! Jo, tak obraj. Pojď box. Jde. Dělej. To bylo, to je Piper. Pipera. A pro mě jde taky Piper. Pro mě těžká Pipera. Ale zase pro mě jde Stříbrná. Pojď, Vicky. To ubírá jako chcelka, vole. Mega ubírá třeba. Čekej, on Vicky. Zdrej. Hejne to. Já jsem na něj Ty vole. Už se nabijím ultimátu. Na, zdrej. Buď skovaný. On skočil přímo na mě. Dobré, musíme být druhý. Kurva. Já dobrý.
vystoupím. Ne! Ale nevadí, máme vajíčko. Máme vajíčko. Tak, máme vajíčko. Vicky, můžeš já vám budu říkat, začal. Ukáž. Tak normálně re. No tak je rare, ty vole. Já jsem zkusit jednu taktiku. To ne. A tohle video ukončíme, takže čau.